Takže čau, my jsme Borce na hřišti a dneska je tady Tomáš a já Adam. Dneska pojedeme do Janova na turnaj fotbalový. Jo, já budu hrát a Tomáš bude natáčet. A povezeme jednou vzácného hosta, tak nechte se překvapit, budeme vás informovat v autě, protože natáčíme vlog. Takže teď jsme vyzvedli teď jsme v autě a vyzvedli jsme našeho spoluhráče. A kdo to je jiný než? Kupi! A dneska, jak se těšíš na zápas? Dost. Na turnaj? No hodně. Budu tam. Ještě chvíli s Kupima. Chomutov a Chrášťany. A teďka jsme u Rakovnických kasáren. Což je úplně na konci Rakovníka. A byli jsme z Rakovníka. Takže teď jedeme autem. Všude jsou jen pole. Takže s řepkou. S řepkou, no. Teď přejíždíme, budeme přejíždět železniční přejezd. A jsme u Svojetína. No, to nevím. Takže teď jsme v Ústeckém kraji, už se blížíme k Chánovu, ale bohužel tam nejedeme, takže jedeme jen do Janova a za chvíli tam budeme. Ozveme se vám. Takže do Janova jsme dorazili živ a zdrav. A nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a další videa. Čau.